Dobrý den, jmenuji se Jan Matoušek a dnes bych vám rád představil nový fotoaparát od firmy Nikon. Jedná se o model S6500. K základu součástí balení přístroje je návod v českém jazyce, nabíječka, kabel do sítě, respektive kabel pro připojení fotoaparátu k nabíječce anebo fotoaparátu k počítači, audio-video kabel na přehrávání snímku na televizoru a poutko na zápěstí. Baterie je její součástí nebo respektive vložena do fotoaparátu. Ze spodní strany vedle baterie se vkládá také paměťová karta typu SDHC. Nově u tohoto modelu, který bych označil jako nižší střední třída v úvozovkách, tak výhodou tohoto fotoaparátu je velký 3-palcový displej, možnost natáčet Full HD video s tiskem jednoho tlačítka a zřejmě nový standard u modelů nižší třídy a celkově fotoaparátů značky Nikon je také Wi-Fi připojení fotoaparátu počítači nebo ovládání přístroje přes mobilní telefony s aplikací Android anebo tablety, případně odesílání snímků a videí z fotoaparátu rovnou do počítače. Fotoaparát má rozlišení 16 megapixelů, což je poměrně slušné v této kategorii na zvětšování snímků velikosti A3, případně i pokud se snímek podaří i A2 nebo A1, nebo na další úpravu snímků počítači, nebo také přímo ve fotoaparátu. Fotoaparát se ovládá tlačítky na zadní straně přístroje, kde tlačítko na menu, mazání snímků, změnu funkcí fotoaparátu, scénických režimů anebo automatických režimů a přehrávání snímků. Klasický kruhový volič a křížový, kterým měníte nastavení samospouště, blesku, korekce expozice anebo snímání makro snímků. Fotoaparát se zapíná na horní straně přístroje. Po zapnutí vidíte již, jaký máte zvolený režim fotografování, nastavení času, změna ohniska je u spouště. Zde je 12-násobný optický zoom, takže poměrně velmi dobré přiblížení. Jenom v optickém režimu je zde také možnost nastavit digitální zoom. Fotoaparát Nikon S6500 je přístroj, který je vhodný pro mladší lidi, kteří mají rádi kvalitní nebo moderní design, různé barevné varianty přístroje, včetně této metalízové modré, a chtějí fotoaparát tenký, takže spíše vhodný pro slečny nebo pro paní do kabelky, anebo pro ty, kteří chtějí mít přístroj v kapse u košile nebo u kalhot a chtějí mít velmi zajímavé nastavení fotoaparátu, například právě pomocí Wi-Fi sítě a ovládání fotoaparátu na dálku tím, že si fotoaparát postavíte na stůl nebo na malý stativ a z fotoaparátu nebo z mobilního telefonu, na kterém vidíte na displeji to, co zrovna snímá přístroj a exponujete bezdrátově jako dálkovou spouští. Nikon S6500 můžete zakoupit na našich prodejnách v Praze anebo také v Brně na Moravském náměstí, případně v Ostravě ve Stodolní ulici, anebo také na www.megapixel.cz.